Přihlašte se na doplňky.shoptet.cz. Vyhledejte e-mail machine. Klikněte na objednat doplněk. Do e-mailové schránky vám přijde e-mail s odkazem, na který klikněte a buď se přihlaste, pokud v e-mail machine účet již máte. Pokud ne, účet si vytvořte. Zadejte si nové heslo a přihlaste se. Heslo zadejte takové, aby obsahovalo minimálně 10 znaků. Malé písmeno, velké písmeno, číslici a znak, třeba hvězdičku. Po kliknutí na odkaz z e-mailu a přihlášení do e-mail machine uvidíte v administraci e-mail machine zelené upozornění. Váš účet v e-mail machine jsme propojili s účtem v ShopTetu. Kontakty a jejich data, odhlášené e-maily a produkty začínáme stahovat do e-mail machine. Pro import správných objednávek v nastavení vyberte stav dokončené objednávky. Takto označené objednávky naimportujeme do e-mail machine. Obvykle se jedná o stav objednávky označený jako vyřízena. Pokud používáte jiný stav, například doručeno, prosím, vyberte ten. Takto označené objednávky budeme pravidelně synchronizovat. Po instalaci doplňku probíhá automaticky bez vašeho zásahu import kontaktů ze seznamů, newslettery a objednávky. Automaticky probíhá i import produktů. Pokud byste v budoucnosti chtěli změnit nějaké nastavení propojení, vše naleznete v nastavení část ShopTet. Budete-li mít jakékoliv dotazy, neváhejte kontaktovat naši podporu.